A co jdete dělat dneska? Uklízet řeku, no tak to je hezký od vás. Zahrkejte těma pytlema. Tyjo. No vy budete vítězové. Samý pití a dobrý pití. Hezky. První vatrkní útopka. Dnešního sběru odpadu, protože toho bylo hodně, dostává jakože všichni děti takovouhle obálku. Nejsou v tom peníze. Výborně. Je, to vypadá hezky. No je to výborný. Jo, tak to? No. Ano. A děkuju! Řeka děkuje! Plasty, odpad, železo, sklo a hliník.